Tak přátelé, teď si dejme takové zajímavé video z trošku jiného soudku, Times of India, zveřejněno před 5 hodinami. A je to ze společné tiskové konference předsedy vlády Španělska Sancheze a předsedy vlády Slovinska Goloba. Jo, tak týká se to, tady to uvidíme. Španělský předseda vlády varuje Západ před dvojími standardy vůči Gaze a Ukrajině. Jo, ano, na Ukrajině to jim vadí všechno, jo, jenom si tam teda ruská armáda upšoukne, ale v Gaze, že jo, tam to mydlej, hlava nehlava, Izraelci a slavný Západ, že jo, ten jenom mlčí. Tedy až na výjimky. V poslední době to asi Netanjahu ale už přehnal opravdu, takže pokud jsem to zaslechl správně, tak i Česká republika vyzvala Izraele, k toho nechá. No a to už je co říct. Tak Sanchez se staví opět, nebo vyzývá k dvoustátnímu řešení. Tak to je předseda vlády Španělska Sanchez, samozřejmě zase překlad ta umělá inteligence, což nejsem rád tedy, no, ale snad se s tím nějak poperu. No double standards regarding Ukraine, whether we are talking about Gaza. Jo, tak tady jsou uplatňovány dvojí standardy, pokud se bavíme o Ukrajině a o pásmu Gazy. Or about Ukraine, and I believe that in this regard, věřím, že v tomto ohledu, if I may speak on behalf of both countries, pokud smím mluvit za obě naše země, to znamená Španělsko a Slovinsko, both Slovenia and Spain, we are being consistent when we defend the same position. Takže my jsme konzistentní v tom, že bráníme pořád stejnou pozici naší. Maintain the same coherence on one side as on the other. Jo, to znamená koherenci, které souvislost na jedné i na druhé straně. Good morning. We are advancing this agenda both. Dobré ráno, my tedy protlačujeme tady tu společnou agendu in Brussels, within the EU. V Bruselu v rámci Evropské unie, teda Španělsko a Slovinsko. Institutions and also in the multilateral forums in which we participate. A to samé i na vícestranném fóru. Jakémkoliv vícestranném fóru, na kterém se účastníme. Tak já pevně věřím, že máme nejen jako slovní sílu, ale také potenciál k zodpovědnosti za prohlubování vztahů v současném mezinárodním kontextu, který dnes zažíváme. Co se týká pásma Gazy, tak víte, že Slovinsko a Španělsko sdílejí ten samý názor na dramatickou katastrofální situaci, kterou zažívají palestinští lidé. Exactly 1 year ago, both countries recognized the state of Palestine. Právě před rokem obě naše země uznaly samostatný stát Palestinu. We have always said that this recognition, our position on Gaza, vždycky jsme říkali, že toto uznání a naše pozice, co se týká pásma Gazy, is not against the people of Israel. Není proti lidu státu Izrael. We of course condemn the attacks by Hamas. Také jsme samozřejmě odsoudili Hamas za jeho útok a požadujeme urgentní propuštění rukojmí, kteří jsou stále drženi Hamasem. Tak pokud stojíme za něčím, tak je to mezinárodní humanitární právo, mezinárodní právo, mír and the peaceful coexistence between people. A mírová koexistence mezi lidmi. That is why from Spain on May 20. Obecně to je to, proč Španělsko we recognize the state of Palestine. Proč Španělsko uznalo stát Palestinu. And Slovenia would do so as well on very similar. A Slovinsko to údajně udělá také velmi brzy. Dates. We both agree that the two-state solution is the only possible solution. My oba věříme, že dvoustranné řešení, vznik dvou států je jediným možným řešením.
Těm, kteří často věří v to, že toto řešení není odpovědí, tak se musíme zeptat stejně jako generální sekretář OSN, tak potom, jaká je alternativa? Žádná alternativa není k mírovému řešení. Jo, tedy k mírovému soužití mezi Izraelem a Palestínou. A my cítíme obě země potřebu, tedy Slovinsko a Španělsko, abychom zvedli svůj hlas proti flagrantnímu a dennímu násilnému porušování lidských práv. Jo, v době, kdy více než 50 000 životů v Gaze bylo ztraceno. Jo, a tedy náš hlas proti nepřetržitému násilí, tedy ze strany Izraele vůči palestinské populaci za poslední rok a půl. Já věřím tomu, tak jak to bylo včera na půdě Organizace spojených národů. Byli jsme svědky absolutně dramatické a takové i emoční scény. Tedy nás, my, tedy, kteří si ceníme mezinárodního práva a tedy pořádku mezinárodního a mnohonárodních vztahů, tedy mnohonárodního systému, tak velvyslanec Palestiny ve Spojených národech skončil slzá během svého projevu a tím právě reagoval na rozdíly mezi tedy mezinárodními aktivitami nebo míněním vůči ve věci toho palestinského problému. Jo, tak stavěli se různě k tomu utrpení lidí, to unášení a tak dále, obtěžování, vysídlování. A jak víte, tak my vyzýváme celou tu Evropskou unii, aby se připojila ke zbraňovému embargu vůči Izraeli. Jo, tak a suspendování té nějaké asociační dohody tam. Article 2, which concerns respect for human rights. Které v článku 2 zachycuje respekt k lidským právům. Aha, tak to není tedy suspendování, tak k dodržování, to bude spíš dodržování, promiňte, těch pravidel v rámci článku 2 těch mezinárodních právních vztahů. Bylo to porušeno ze strany Izraele v Gaze. A tak my také podporujeme i individuální sankce, tak jak se za to staví obě naše vlády, tedy slovinská a španělská. Nemohou zde být dvojí standardy, co se týká Ukrajiny, když tedy hovoříme pak o Gaze. A já věřím, že v tomto ohledu, pokud mohu mluvit za obě naše země, Slovinsko a Španělsko, tak my jsme konzistentní, náš postoj, my udržujeme stále stejný postoj k této věci. Jo, a souhlasíme ty jedna i druhá strana s tím. Nyní jsme podepsali speciální deklaraci, to je ten slovinský předseda vlády, který se jmenuje Golob. On the first anniversary of the recognition of the Palestinian state. Zrovna je první výročí uznání palestinského státu.
And it is a declaration in which we emphasize A je to deklarace, v které my zdůrazňujeme humanitarian law, mezinárodní humanitární právo, international law, which must mezinárodní právo, always be a priority. to vždycky musí být priorita. Is why we are calling for a ceasefire, A to je důvod, proč vyzýváme k příměří, release of the hostages and propuštění the rukojmí immediate delivery of humanitarian aid. a okamžité dodání humanitární pomoci. I believe that in the coming weeks we will see Věřím, že v následujících týdnech uvidíme some progress in this regard. v tomto ohledu nějaký postup, nějaký pozitivní vývoj. We think that in June there will be many meetings on this issue. Vidíme, že v červnu tady bude hodně schůzek v této záležitosti. And we hope that there will be some light at the end of the tunnel, right? A my doufáme, že tam na konci tunelu tedy toho bude nějaké světlo už. Some relief for the people of Gaza. Nějaká úleva pro lidi v Gaze. In this regard, I must say that the policies of our V tomto ohledu musím říct, že naše politika two countries are in complete harmony. I obou zemí je v úplném souladu. firmly believe that security does not only A pevně věřím, že bezpečnost mean acquiring weapons, buying armament. není jen v tom získávání nějakých zbraní. It has to do with strengthening the resilience of societies in Musí to být také v odolnosti, posílení odolnosti společnosti těch zemí. general. And that includes a positive foreign policy, A to zahrnuje pozitivní zahraniční politiku. as well as strengthening social cohesion within each Jo, stejně jako posilování té sociální koheze, společenské koheze, country. This is tak uvnitř země. the only way in which we as countries can aspire to be more secure and make To je způsob, jak my chceme přispět k tomu zvýšení, tedy té bezpečnosti, the European Union safer. a jak učinit Evropskou unii bezpečnější i ostatní země. For me, it is an honor. It is an honor to Pro mě je to čest, see that we share the same points of view. tedy čest, že sdílíme se Španělskem stejný názor na věc. We are both concerned about this issue. Oba jsme znepokojení tou záležitostí gazanskou. Personally am also very concerned about the future and I want Také osobně já se velmi obávám té budoucnosti. well, what will the upcoming NATO summit bring us? But A uvidíme, co nám přinese nadcházející summit Aliance NATO. we are friends and we have to keep working together. Jsme přátelé a musíme spolupracovat. Thank you. Díky. Nazdar.